Víc. Nedaleko za rohem jen kousíček, koupe se dnes králíček. Není tam pěna. Ne, neboj se, Bingu. Vidíš, ještě jsme tam nedali pěnovou hmotu. Jen ji trošku zmáčkni. Takhle. Já mám rád spoustu a spoustu pěny. Cákací kopkotek. Flope. Všude je zubní pasta. Tak seš úplnej čurák! Už je napuštěná vana, Flope? Tak se podíváme. Pěna. Už je skoro plná. Co třeba tenhle? Můžu dostat ručník s hopitým? Prosím, Flope. Je to tenhle? Hlupáčku, Flope, ten je žlutý. Můj ročník s hopitým je červený. It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Hele. Je to tenhle? Hopity! Pěna! Kolikrát si tu kachnu zmáčkl, Bingu? Jednou, dvakrát. 2000 years later. Asi hodněkrát. Jo, už to tak vypadá. Jen z trošky pěnové hmoty vznikne spousta pěny. Podíváme si, jak je teplá. Flope, máš pěnový klobouček.